Zdravím vás, tady Lex a vítejte u 7. části na hru Assassin's Creed. V minulém díle jsem chytil trošku rage, protože jsem neměl objevený ty rozhledny a takový ty kokotinky a teď už to mám všechno udělaný, jo, za kamerou, aby jsme se moc nezdržovali a postoupili dál v tom příběhu. Takže už tady mám všechno objevený, všechny vysvobozený tadyhle z ty showry a pohodička. Tak, jdeme, jsme v Damašku. A jdeme na odposlech, aby jsme mohli zabít toho jednoho z propadence. Bum, levička a koukneme se na ně. Zbytek byl doručen. Výborně, postarej se, aby věděl, že to nebylo jednoduché. Bylo to jen víno. Někteří jsou ve víře vlažní. Vaše svatá kniha k tomu něco podotýká. Ponech je, aby se věnovali jídlu a radosti a naději, neboť brzy poznají opak. A nikdy není město, které poznalo trest. Co to má znamenat? To je jedno. Věnuj se své práci. Jak si přeješ? Požár války! Tyve, on mu řekne nějaký moudro, ne? On to nepochopí. A on se ho zeptá, a co to znamená? A jemu došlo, no víš co, to nemá cenu mu něco vysvětlovat. Úžasné, takže král obchodníků připravuje hostinu, aby nasytil asi nějaký ty parchantíky, aby vlastně zakryl nějaký stopy před tím, co dělá špatně tady v tom městě. Jdi do hajzlu, tyhle ty feťáky nemám rád. To je určitě tím, že jsem zabil toho Garniera. Dobrý den. Počkej chvilku, Altaire. Mám zvláštní prosbu, ale snad mi pomůžeš. Vím, že usiluješ o život krále obchodníků, ale v tomhle městě jsou i jiní ukrutníci. Několik obchodníků v téhle čtvrti prodává schnilé maso. Lacino nakupují a o škody, které napáchají, se nestarají. Už kvůli nim zemřelo několik lidí. To nesmí dál pokračovat. Mohl bys to zastavit? Samozřejmě, že to můžu zastavit. Zabijeme tady asi nějaký vedoucí Teska a Billy, protože prodávají schnilý maso. Pohodička. Tak, sorry, musím to hrát od znovu, protože mi někdo volal, že jo? Zase mi někdo otravoval. Uhni! Pomoci, nasměrujte vrch, ty idioté! Nech mě být, ta počkej. Takže já musím... Udělejte místo. Jerte, ano. A teď jako ne, tímhle. A popadni ho! Proč ho nechceš popadnout? Uhni, pane. Počkej, hodíte někoho na stánek, zničíte. Aha, takže já musím... Ta počkej, popadnout. Teď mám, RT. Dobrý, udělal jsem to. A teď ještě jeden tady, pojď. Já tě chci popadnout. Můžu tě popadnout? Já tě popadnu za límec? Ne, ty mě nepopadej za límec. Tak a bum. A je to. Zabil jsem ho. A teď asi musím být nehledaný a bude to v pohodě, ne? Bych si typnul. Nebo ne? Tak jo. Myslím si, že jo, že musím nejdřív tyhle ty idioty pozabíjet. A doufám, že se mi to povede do té doby, než mi vyprší čas. Ne! Andrej. Kolik nám zbývá lidiček? Ještě 3? Ty vole! A dost. Bum. Jedna rána na solar. Tak. Ještě máme minutu, to bychom měli dát. Tak, umře pes. Dobrý, a poslední. A je to. Easy peasy, teď se vrátíme tadyhle k našemu kamarádičkovi Hašašínovi a řekneme mu, je to splněno. Je to splněno, kámo. Děkuji ti, bratře. Nemáš zač. Zachránil jsi mnoho životů. Za tu laskavost se s tebou podělím o pár užitečných informací. Povídej. Dnes ráno jsem vyslechl 2 služebníky krále obchodníků. Vypadá to, že u jeho komnat stojí lešení. Možná bys ho mohl využít. To zní zajímavě. Můžeme asi vyšplhat po lešení, aby jsme se tam dostali na tu hostinu. To je fajn. To bylo užitečné. Tak, úkol informátora praporky. Dobrá, tak se na to vrhneme. Chtěl bych stihnout udělat všechny tyhle ty vedlejší mise a pak udělat tu hlavní. Ne. Ne, nedoháněj mě. Prosím, a vyšplej na ten žebřík ty. Ne,
Proč musíš skákat na ten žalud, tady nemáš? Dobrý, dobrý, tak to jsem nečekal, že se mi to povede. Nemůžeme ho nikde nepryč. No tak šup. Dobrý. Je to v klídu. Ale praporek. Necháme praporek praporkem. A koukneme na toho informátora, kde pak je ten klučina. On bude za tou hradbou, že jo. Ježíši Maria, to je tak komplikované. Ale jak jsem chtěl říct, rád bych v tomhle dílu udělal ty vedlejší úkoly a i zabil to, no, toho překupníka, nebo koho to máme zabít. Takový podivín. Nechme bejt. Tak doufám, že se mi to povede. Aby jsme dostali do zpropadence. A co nejrychleji se vrhli na dvojku, protože tady, na tu se těším víc než na jedničku. Můžeš vyšplhat na tohle? Hop, jo, dobrý. Strážím to, nevadí, že tady ty vole utíkám přes tohle. A dobře. Vyser si. Aby zapomněli na svá trápení a potěšili se. Naše dny jsou snad temné. Co? Ach jo. Tak, Mnichové. Jdeme mnišit. Není štědřejšího muže, než je k tomu do Rukut. Jdeme mnišit, Mnichové. Ale počkej, já mám tady ještě něco udělat. Aha. No na to teď kašlu. Ale díky němu jsou prozářeny. Teď bych se chtěl dostat na ty praporky. Zpropadený. Pochválen budiš Abul Nukut. Dobrý, to asi bude stačit. Tak, půjdeme tudy. Tudy to určitě je, kde bude. Je. Počkej, tadyhle je ještě cestička. Dobrý, jsme tady někde. Musím si vyšplhat ještě nahoru asi, tam bude ten náš kontakt. Budeme asi sbírat praporky, či co? No, vidíme. Je. Dobrý den, pane. Pohoda. Zaplatí se. Tady nedělám. Ne, nepadej, ježišmarja. Uváváš jako krysa. Myslím, že... To ne! Jděte do hajzlu, ty vole, to je tak na hovno tohleto. Tak, dobrý, jsem tady, sice mě všichni pronásledujou, ale já je pozabím. A pojedeme na praporky. Oh yeah. Dobrý. Dobrý den, pane. Chceš informace o městě, předpokládám. Ano. Teď zrovna nemám čas. Musím najít praporky ukradené z naší skrýše v bohaté čtvrti Damašku. Ale v tomhle horu už mi nějak nohy neslouží. Byl bys tak laskav a pomohl mi? Přines mi praporky a já na oplátku pomohu tobě. Ty vydírači. Ty vole, kolik těch pojebaných praporů je? Ježiši, to je zase mise, ty vole. Vyskoč, prosím tě, nahoru. Jo, čím víc hraju toho Assassina jedničku, tak tím víc si všímám těch chyb, že je to úplně debilní to ovládání. Myslím tě, kde je ten praporek? Drž bobo! Kde je ten praporek? Tady. Dobrý. Můžeš, prosím tě, vzít ten prapor? No to jako musím všechny. To mě poser. Cvečky, to nestíhnu ty. Tady jsou další. Ile. O co si budeme povídat, já jsem začal úplně blbě, že jo? Ne, já jsem hodnej, hlavně mě ty vole nepronásledujte. To by bylo v pytli. Play. Tamhle je praporek, tadyhle je praporek. Proč si ho nevzal? Nebo si ho vzal? Tyve, tady jsou ještě někde dva. Ne! Nepadej hlavně na ty stráže. Tamhle. Ještě jeden někde. Já ho nevidím. Takže by byl... Jo, tady je. Dobrý. Ne. Tamhle vidím praporek. Utíkej. Další praporek. Vzal ho.
snad jo. Dobrý, už jsem se dostal na tu správnou cestu, jak jsem to měl dělat od začátku. Dobrý, proč jsi nevzal ten prapor? Už jich moc nezbývá, je to pohodička, to stihnem. Sice to trošku díl trvalo, než jsem plánoval, můžeš se pustit. A je dobrý, dobrý, zvládli jsme to. Bala bia bábubu. Jestli se tě pokouší zabít, tak to tě nezávidím, kamaráde. Můžeš vyšplát nahoru, aby jsme splnili ten úkol? Když má zapařený nohy a nechce ty vole sbírat praporky. Bum, ha! Dobrý, máme to. Děkuji ti. Nemáš zač. Bude rád, že jsou ty praporky zpátky. A tobě se snad bude hodit následující informace. Abdul mě pozval na jeden z těch svých večírků. Zjistil jsem, že lze snadno vylézt na fontánu uprostřed paláce krále obchodníků. Nalož s tímto poznatkem moudře. A teď mě omluv, musím už jít. Tak se měj, panáčku. Dobrá, další mise je tadyhle, výslech. Dobrá, tady jdeme na výslech. Uvidíme, jak dlouho mi to za sebe trvá tam dojít, protože jdu úplně zase blbě. Tady utíkáme. Ty jste někdo, kdo jako ukrad ty praporky a rozmístil je tady po téhle čtvrti, to nechápu, tyhle. To nedává vůbec žádný smysl. Ještě než je Abul Nukut. Každý týden otvírá své dveře obyvatelům Damašku, aby zapomněli na svá trápení a potěšili se. Ale jsem příliš daleko. Ne, prosím tě. Teď mi utek ten frajer, vole, který ho musím sledovat. To snad ne. No uvidíme, jestli se tady objeví, až zabiju ty stráže. Bum, konečně, jsi někoho zabil, aký, vole. Tak pojď, nech mě. Já neutíkám. Já dělám všechno ostatně, jenom neutíkám a proč? Proč ho rovnou nezapíchneš? No, dobrý. Tak pojďte, další. Bum. Je to. Jedna rána dozad, to se vždycky hodí. Na usmrcení stráží. Co tady? Vodečku. Bum. Tak, už jich moc nezbývá. Tak pojďte. Co, ty jsi nějaký unavený, tak jdi spát. Bum. Dobrou noc a poslední. Šup. Tak, umře už. Dobrý. Naštěstí se tady teleportoval zase. Aspoň budou mít volný průchod, jestli se neportli i ty stráže. Jeho laskavost nezná mezí. Držu, bum. Vše, co nyní máme, máme díky němu. Dobrý. Jaká závědli tým mrtvoli. Král obchodníků nás obdarovává všechny a nic nežádá. Nechtě jeho štědrost příkladem pro všechny. Každý by se měl snažit být jako on. No, to jsou silná slova, chlapečku. Jak prochází kolem těch mrtvol. To jsou silná slova, chlapče. Tě budeme muset asi zmlátit. Asi rovnou tady, bum. Tak, já z tebe vymlátím toho krále obchodníku. Jaký bych se mohl kryt, že jo? Ale fuck it. Tyhle on mi dává stejný rány jako stráže těma mečma, tyhle. Tak to je docela dobrý Rambo. Promluvím. Nechci umřít kvůli němu. Jeho peníze za můj život nestojí. Moudré rozhodnutí. Co chceš? Mám nějaké jednání s králem obchodníků. Tak hodně štěstí. Zřídka kdy opouští své komnaty. Proč? Bojí se? Ne ze strachu. Z nenávisti. Nenávidí sám sebe jako lidi, kterým údajně slouží. Zamyká se z hanby. Nemůže se ukrývat pořád. Ne. Ty oslavy. Tam promlouvá. Setkává se s lidmi. Pocit sounáležitosti, myslím. I když jen malý. Co se děje tak špatného, že se ukrývá? Uvidíš sám. A teď mě nech jít. Jít, abys mu ovšem pověděl. Neřeknu ani slovo. Ne, to neřeknu. Ty ve ono zabil. Proč jsi to udělal? Altaire, ty seš takovej šourinu, ale proč musíš všechny zabíjet?
Dobrý, víceméně jsme se dozvěděli to, co jsme věděli, že bude na té hostině, takže to nám moc nepomohlo. A máme tady asi poslední tu vedlejší misi, a to je vražda. Vražda. Dobrá, že budeme muset zase vraždit nějaký lučišníky na střechách nebo něco takového. Paráda. Tak, sedneme si na lavici, no tak nesednem, kde nás zase odhalili. Dobrý, teď bych se mohl někde ukrýt, ale zrovna není kde. Utíkej! Pohoda. Já si vyšplám tady na střechu a zalezeme si do zahrady. Ale tamhle je další stráž, takže to se asi moc neukryju. Tamhle je seno! Rychle! Altair je do sena. Dělej. Pohoda. Nikdy jsem nikoho neviděl udělat něco takového. Ty vole těch lidí! A sakra! Sakra, kde je? Já jsem tady! Dobrý, pohoda. Nikdo nic nevidí, nikdo nic neslyší. Super. Tak, teď najít ještě toho informátora. On bude určitě někde na střeše, nebo někde schovaný zase. To vidíme. Tak, kde pak seš? Budeš nahoře nebo dole? Je to tamhle ten, to vypadá jako stráž. No. Prosím tě, neskákej tady jako opičák. Že by to byl tamhle ten? Těžko říct. Neumírej! Dobrý. Nemám peníze, sry. Tady to není odemknutý ještě. Až ve druhém díle ti dám peníze. Tak, nazdár. Altaire, můj příteli, můj bratře. Byla to dlouhá doba. Nějaké novinky o Hadě? Ne? Škoda. To zase kurva je. Určitě ji jednoho dne najdeš. Slyšel jsem, že nad Abdulem Nukudem se vznáší stín. Možná bych ti mohl pomoci, ale sám musím splnit úkol. Musím eliminovat 4 cíle, než nastane poledne. Neskusíme si to opět spolu jako za starých časů? Ty dva? Já dva? Jsou to osobní stráže Abdula Nukuda. Budou tady každou chvíli. Altair na to neřekl ani popel, takže asi souhlasí. A už jsem chtěl říct, že jsou líní všichni, ty ostatní asasíni, ale tenhle ten je férovej. Zabije dva, já zabiju dva, pohodička. Tak, já si dám toto, dobrou noc, tak, rychle, než někdo uvidí, do prdele. Ježiš, já to zkazil, tak to není dobrý. Tak ještě jednou, dobrý. Uhněte. Prokleje toho, kdo to spáchal. Kde jsi? Já jsem nikoho zabil. Ne, já jsem nikoho nezabil. Ne, do píči, ty vole! Debile. Debej. Co je zase? Ježiši, přestanete se tady spawnovat. Ocasové. Tak jo, tak po třetí. I ti nic nedělám. Já nikomu nic nedělám. Tak, dobrý. A do třetice doufám, že to vyjde. Kdo viděl, co se tu stalo? Ne, já jsem hodnej v nich. Jak jen se to mohlo stát? Goddammit. Být na tvém místě, do pryč, než se rozlobím. No tak ty vole, jak to mám teď udělat? No ne, co se tam pořádně stalo? Jak to mám udělat? Tamhle je stráž, tamhle je tamten, který ho musím zabít. Když ho zabiju, tak se mě všimne ta stráž. Unavujete, že u ostatních obchodníků nic. Jak to mám udělat? Najdeš to, se ti tady nestane. Ty, pane, ty jistě něco potřebuješ. Najdeš to zde, tím jsem si jist. Tady zabiju tohle. Ne, já neměl tu čepel, goddam. No tak aspoň zabiju další stráž a budeme mít třeba volnější průchod. Dobrý. Budou tady další stráže? Doufám, že už ne. Tak. Takže po čtvrtý. To je paráda tohle sto, ty vole. Ocem. Nikoho jsem nezabil, nechte mě bejt. Stráže jsou tady. Vypadá to, že už jsem pozabil všechny stráže. Ne! Ne! Kde se tady vzal? Kde se tady zase vzali? Držu buženská. Já nejsem vrah. Takže bych si zkusil sednout na tu lavičku a že by přišel... Kde je zodpovědná osoba? Já ne. Já sedím na lavičce.
No, tak těch tady zase je. Ukaž se. A kdybych nějak šikovně tadyhle z toho jako kuchnul, aby si toho nikdo nevšiml. Ale ono to bude těžko, že jo? No, teď jde někam pryč. Já to zkusím. Ne, on zrovna tyhle na něj čuje. Oh, hrozné, co se tomu ubožákovi stalo? Co je? Jak to, že jsem byl odhalen davem? Tak, něco mě napadlo, možná to zkusíme těma kudličkama je pozabíjet. A to určitě vyjde. Ne, co děláš, ty vole. Zkusíme je pozabíjet kudličkama, no. A jestli se tam dostanu. Se potřebuji dostat na dně. Pojď, vylez, Ježiši. Ty vole. To je špatné znamení. Ty vole. Ztrácím nervy už u téhle z té hry. To je to ovládání někdy, ty vole, je úplně... Dobrý. Tady ne. Nechci se dohodnout, chci zabít tenhle z toho šoura. Ale aby mě nikdo neviděl. Já to nechci. Dobrý. Takže, jsme tadyhle, označíme si ho. Ale to není on. Ha. To je totiž tenhle. A on je u stráže, že jo? Tyhle, to mě zase odhalej. Pic, vedle. Můžeš se trefit do něj? Ty vole, já už nebudu mít ty kudly. Jo, prdele, já už nemám ty kudly. Tak to není dobrý. Je tady někde ten... Jo, je tady, hele. Tak si vememe vodní kudličku. Nech mě! Ty malý zloděj! Ne! Ty vole, já jsem takovej smolář. To snad není možný. Ne, nekoukej na mě, stráže. Dobrý. Stráže jsou v pohodě, ale teď potřebuji ještě tadyhle z toho jednoho špekouna, abych měl ty kudly! Proč já? Řekněte mi proč já. Unavuje tě, že u ostatních obchodníků nic pořádného nenajdeš, to se ti tady nestane. Spawnul jsi se tady někde. Ale tadyhle je. Tak, máme nože! Oh yeah! A máme půl minuty na to je zabít. Tomu všemu má nějaký život. Prdele! Les nahoru. Doufám, ty vole, že tam dostřelíš někam, kde je ta stráž. Víš, co se to tam děje? Co to je za zvuky? Ne, já to nestihnu. Ježiši, proč já musím být takovýhle smolář? Vylište si prdele. Ne, prosím, neodcházej. Už to znovu nedělej. Muselo bolet. To je dobrý, tak asi po 150. Po 150. uděláme tuhle misi. Proč ne, že jo? Lodička. Mě to baví prostě opakovat jednu pojebanou misi. Mě to baví. Proč ne? Tak. Dobrý. Tady. Slez. Pohoda. Tady kde je. Tadyhle. Teda doufám, že je to on. To není on! Kde jsi? Kde je? To je tamhle ten. Tak, dobrý. Hic ho. Utečeme. Přestaňte tady řvát. No a teď ještě toho druhýho, ale já nevím, kde je. Kam půjde? Kam půjdeš, kluku? Zkusíme jít sem. A najít ho. Už ho bych měl vidět někde. Kde jsi? Tamhle? To není on. Kde je? Prosím, hro, ukaž mi, kde ten idiot je. To je tamhle ten. Bum. Jo. Nikde neběhá, pane. A teď hlavně skoč, aby se tě nevšimli ty stráže. Ne. To nejsem já. Já utíkám k němu. Jelej. To bylo konečně. Pamatuješ? Ne, nepamatuju. Tohle jsem našel u jednoho z mužů krále obchodníků. Myslím, že je to mapa ukazující rozmístění jeho stráží.
Jistě se ti bude hodit. A kdykoliv navštívíš Damašek, můžeš navštívit i mě. Mé dveře jsou ti otevřeny. Mír a pokoj s tebou, můj příteli. Dobrý, děkuju. Tak, a teď nám nezbývá nic jiného, než se vrhnout na hlavní misi, zabít toho zpropadence. Doufám, že to nebude takový omrt jako všechny tyhle ty mise. Tak, jsem zde a jdeme si pro informace na tu hlavní misi. Jak ti mohu pomoci? Vyptával jsem se a zjistil vše o své kořisti. Poděl se o své vědomosti. Abu Nukut je skorumpován až po kořínky vlasů a vlastní soukmenovci jej odsuzují. Vypadá to, že krade peníze určené pro obyvatele Damašku a sám je utrácí. I ve chvíli, kdy spolu mluvíme, chystá opulentní hostinu. Jeho strážní a služebníci mají plné ruce práce. Ani si nevšimli, že tam jsem. Velice působivé, můj příteli. Někdo by řekl, že to pokazíš, ale ne já. Já si byl jistý, že to dokážeš. A ty jsi to dokázal. Můžeš si dělat, co chceš, dokud nebudeš připraven začít se svým úkolem. Dobrá, jsem připraven, vem si péro a jdeme na to. Rychlé přebíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak, půjdeme na něj. Na pašráka. Král obchodníků, dobrý. Když bude na hostině promlouvat k lidem, tak o kuchnem. Super. Tak, kde je? Ježíši zase úplně někde pryč. Dobrý no, tak se tam asi portnu. Pip. Pip. Tak, jsem se teleportnul trošku blíž. A myslím si, že už to bude tady. Ano, ano, je to tady. Super. To jsem nechtěl, Srimen. Tak kde pak ten Showrin je? To je on? To je asi on. Počkej, co mám dělat? Jo, on je tamhle. Ježišmarja. Vítejte! Děkuji vám za to, že jste se ke mně dnes večer připojili. Prosím, jeste, pijte, užívejte si vše, co jsem pro vás připravil. Dopřejte si, máte čas, já počkám. Doufám, že je vše k vaší plné spokojenosti. Dobře, rád vás všechny vidím tak šťastné. Prožíváme dnes těžké dny a musíme se veselit, dokud ještě můžeme. Válka nás může všechny zničit. Saladin statečně bojuje za to, v co věří, a vy ho všichni bez váhání podporujete. Jen díky vaší štědrosti může ta kampaň pokračovat. Navrhuji tedy přípitek. Na vás, drazí přátelé, díky vám jsme dnes tady. Kéž dostanete vše, co zasloužíte. Taková laskavost, to bych od vás nečekal. Vy, kteří mě tak snadno odsuzujete a tak krutě. Nepředstírejte nevědomost, máte mě za blázna? Myslíte, že nevím, co si říkáte za mými zády? No vím. A obávám se, že na to nemohu zapomenout, ale proto jsem vás dnes nesvolal. Ne, chci mluvit o válce a vaší úloze v ní. Dáváte peníze snadno a rychle a přitom víte, že tím platíte za smrt tisíců. Ani nevíte, proč bojujeme. Za svatou zemi, říkáte. Nebo proti zlu, které přináší naši nepřátelé. Ale to lžete sami sobě. Ne, všechno to utrpení pochází ze strachu a nenávisti. Nemáte je rádi, protože jsou jiní. Stejně jako nemáte rádi mě, protože jsem jiný. Soucit, milosrdenství, tolerance. Ta slova jsou vám cizí. Jsou cizí i bezvěrcům, kteří rabují naší zemi kvůli bohatství a slávě. A já říkám dost! Zasvětil jsem se jinému účelu. Takovému, který přinese nový svět. V němž budou moci všichni lidé žít bok po boku v míru. Škoda, že se jej nikdo z vás nedožije. Tak to je borec, to je milý toho zabijet, vole. On všechny otrávil. Zabijte každého, kdo se pokusí utéct. OK, doukili. Tak, jak to uděláme? Já si myslím, že asi tudy bychom mohli tam vyšplhat, ne?
Tak tudy? Tady tudy bychom mohli vyšplát, ne? Ježišmarja, ty zase najít cestu, jak tam... O, tady jsou lučišníčci nějaký. Dobře, zaplatím za hříchy, to je fajn. Tak, já si vemu čepel tady a nech toho Altaire do prdele. Dobrý, jdeme na něj. Kde seš, pekoune? A... Nyní spočiň v míru, jejich slova už ti neublíží. Proč si to udělal? Ukradl si peníze těch, které si měl vést. Z neznámého důvodu je poslal pryč. Chci vědět kam a proč. Jen se na mě podívej. Již jen má povaha je urážkou pro aristokracii, které jsem vládl. A ta udělala víc, než jen vykřikovala svoji nenávist. Takže pomsta? Ne, ne pomsta, ale mé svědomí. Jak mohu financovat válku ve jménu Boha, který mě nazývá zrůdou? Nesloužíš-li Saladinovi, tak komu? Časem to zjistíš sám. Možná už se tak děje. Tak co skrývat? A proč tak temné skutky? Je to tak odlišné od toho, co děláš ty. Ty bereš život mužům i ženám v přesvědčení, že jejich smrt přinese blaho těm, co zůstanou. Menší zlo pro větší blaho. Jsme stejní. Ne, sexy, jak se mě dotýkal, nejsme stejní. Vidím to v tvých očích. Pochybuješ. Nemůžeš nás zastavit. Budeme mít svůj nový svět. Tak, dobrou noc. Smočíme péro. No a co nejrychlejc se musíme dostat do Velína zase. Ježišmarja, to bude omrt. O, ne, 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 hlavně neumírej. Dostal jsem praporek. Ne! Jsem se trošku utopil, pardon. Když při šplhání spadnete, zkuste se zachytit nějak. Dobrý, kde jsem se portnul? Jo, tady. V pohodě, uhněte. Ale ne, já jsem měl jít, nebo ne? Dobrý. Už budu doma, mami, už budu doma. Co je k večeři? Oh yeah, jsme tu. Jsme tu. Praise the sun. Donesla se ke mně zpráva o tvém úspěchu, Altaire. A Bul Nukudova vláda teroru skončila. To rád slyším. On je zabil. Muže a ženy na svém večírku. Byl to jed, nástroj zbabělců. Obvinil je z války, kterou on, jak říkal, chce zastavit. Zvláštní, ale král obchodníků byl znám podivínstvím. Možná to prostě byl jen důkaz jeho šílenství. Snad. Nezní to přesvědčivě, promluv tedy s Almualimem, možná zná lepší vysvětlení. Ano, počkám si, co řekne on. Tak dobrý, všechno? Rychlé přebíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Paráda, vraťte se k Almualimu. Ano, rychle, do syfilisu. Odrazíte-li silný útok, bude protivník zranitelný. Zlomte mu nohu. Tak co nám řekneš, Gandalfe? Pojď dál, Altaire. Promluvíme si. Okay, dobře. Jak si přeješ? Donesla se ke mně zpráva o tvém úspěchu. Jsem ti vděčný a se mnou i celá země. Fakt, že jsi nás zbavil těch skorumpovaných vůdců, jistě prospěje věci míru. Jak si můžeš být tak jistý? Způsob, jakým někdo vládne, se odráží v lidech. Očistíš-li města od korupce, očistíš i mysli a srdce jejich obyvatel. Naši nepřátelé s tím nesouhlasili. Jak to myslíš? Každý muž, kterého jsem zabil, říkal něco podivného. Ničeho nelitovali. I tváří v tvář smrti si byli jisti svým úspěchem. I když to nepřiznali přímo, něco je spojovalo. Tím jsem si jist. Altaire, je rozdíl mezi tím, co nám někdo říká, a mezi tím, co skutečně je pravdou. Většina lidí se s tím moc neobtěžuje. Je to tak jednodušší. Ale jako zabiják rozlišovat musíš. Pochybovat. Tak co ty muže spojovalo? Nicméně jako zabiják máš i povinnost zahnat tyto myšlenky a důvěřovat svému veliteli. Bez pořádku žádný mír být nemůže. A pořádek vyžaduje autoritu. Nerozumím ti, mistře. Napřed mi nařídíš, abych byl ostražitý, a pak chceš, abych nebyl, tak co z toho? Otázka bude zodpovězena, až si ji nebudeš muset dál klást. Nepředpokládám, že jsi mě povolal jen kvůli tomuto. Dobrá.
Opět se ti vrací část bývalého postavení i výbavy. Ještě dva vůdci zbývají. Jdi a postarej se, aby jejich vláda skončila. Já mu nevěřím Gandalfovi. Tak co dostaneme? DNA zvýšený, dostali jsme nějaký bodky do robotky, budeme rychlejší, asi těžko, že? Získaná nová schopnost, uhyb, expert na meč, takže budeme dávat větší poškození, no tak to je super, ale to bude pro dnešek všechno. Tak jo, jsem rád, že jste se dodívali, jak jsem, pokud jste se dodívali, jak jsem, mějte se hezky a papau příštího dílu.